Čau lidi! Ve spolupráci se Saska Fantasy vás chci pozvat do online fantasy hry, která je absolutně zdarma s možností finanční výhry. Což je absolutně super, nemyslíte? Stručně na vysvětlenou, o co vlastně jde, Saska Fantasy je online hra, kde si v různých sportech skládáte fantasy týmy a následně získáváte body. V Americe něco podobného funguje už řadu let a vy máte nyní možnost si tuto hru zahrát také. V následujících dnech si na streamu ukážeme, jak celá tato hra funguje a také se budeme snažit si vytvořit naši první sestavu. Do této kampaně jsou zapojeni i jiní streameři, jeden z nich je třeba Blade, který vlastně hraje hokej, což znamená, že má pravděpodobně větší zkušenosti a přehled ohledně hokeje jak já. Tudíž bych byla velice ráda, kdybyste dorazili potom na stream a poradili mi, či dali mi nějaké tipy, jak tu sestavu složit a tak dále, abych měla možnost Blade porazit. Saska Fantasy bude rozdávat něco kolem 170 tisíc, což znamená, že každý z nás bude mít velikou šanci si odníst nějaký ten finanční odnos, což je absolutně parádní a já se nemůžu dočkat. Tak doufám, že dorazíte potom na stream a já se budu těšit. Čauko! Čau lidi, ve spolupráci se Saska Fantasy vás chci pozvat k online hře. Čau lidi, ve spolupráci se Saska... This word... či se mnou na streamu. V následujících dnech si na streamu ukážeme a také se budeme snažit si sestavit naši první sestavu.